Radši, jo. Já jsem se ničeho nedotkl. Thank you.
Sedí pěkně posazení nahoře, že jo? Utíkej, mohla bych zpátky. Utíkej.
jde nahoru, jo, že letadlo nemá sílu. To Brno, jedna to bylo asi 10 minut. Pomalu. Počkej, nazvednu tu větev. Počkej, pomaličku musíš, vole. To je tam zaklesnutý. Počkej, nazvednu tamhle tu větev. To je tam zaclaklý. Tady nechoď sem. Pomalu. Tam to drží za servo, no, víš? Běž. Dobrý. Počkej a vemte ještě tu hlavu někde. Počkej, já vezmu. Držím to, Aleš, jo? Jo, dobrý. Vytáhni to anténu. Ta anténu. Tu. Ukaž, baterku vytáhnu. Dobrý. Je to zlomený. No? Ne, bacha, to se svaří, to je dobrý. Takže to ti máme chat? Jo, to se svaří, to je už rychlovka. Ještě tady máš jedno. No, to už jste mi jalu řízli. To se svařuje rychle. Ty vole, přežila dobře. Co se stalo? Počkej, no. jo, to je ty vole. Kurva, ukáž, ten to můžeme vypnout. Můžeme topit.